Ahoj, dneska tady mám výbornou hru z Commodore 64, která se jmenuje Great Giana Sisters. A vůbec mi to nejde z huby tenhle název, protože jsem tomu vždycky říkal Great Giana Sisters. A nemůžu se přeučit na ten nový název, který je mi úplně cizí vlastně. Já to zatím odpauznu, protože hudbu k téhle hře skládal Chris Hulsbeck. A vy, kdo ho znáte, tak víte, že je to záruka kvality. Tato hra je vlastně kopií hry Mario. Jenže já jsem ji hrál jako první, než jsem objevil, že existuje vůbec nějaký Mario. A tak když jsem si potom měl zahrát Mario, tak to prostě nejde. To je nesrovnatelné. Přestože je to kopie, tak tato hra je podle mě ve všech směrech mnohonásobně lepší než nějaký Mario. Ať už je to díky hudbě, nebo grafice, anebo hratelnosti. Ale nemá smysl tady plácat a já si to rovnou spustím a zahraju si to. Můžu hrát pro jednoho nebo pro dva, ale když je to pro dva hráče, tak nehrajou na jednou, ale normálně se střídají, takže to vůbec nemá význam. Takže já to dám pro jednoho a jdu na to. Tak hraju tady s tou ženskou. Na principě úplně stejný jako v Mariovi. Taky hlavou vybourávám věci, beru si power-upy. Teď dostanu trvalou a teď už můžu bourat ty kostičky, co jsou nade mnou. A když skočím na nějakou příšeru, tak ji zašlápnu. Pokud jde zašlápnout, všechny úplně zašlápnout nejdou. To tady sbírám tady ty diamanty. Těch, když pozbírám 100, tak dostanu život. Zatím jich mám 5. Je to na čas a když doběhnu do cíle, tak ten čas se mi přepočítá a teď nevím, jestli jenom na body. Asi jenom na body, je tady to mizí. No, teď mám blesk a můžu střílet. A myslím, že když seberu 10 000 bodů celkem, tak mi taky přibude život. Tak, s tím střílením je to mnohem jednodušší. A jsou tady okamžiky, kdy si člověk říká, tak teďka už mám velký povrapy, teďka už nic nemůže zabít, ale omyl je pravdou. Omyl, opak je pravdou. A omyl taky vlastně. Člověk umře, nemá najednou vůbec nic a je zase hrozně slabý. Takže jsem v dalším levelu. Tady jsem pod zemí. Vyžeru si, co tady je. Zase, nehrál jsem to, nepřipravoval jsem si to, takže vůbec nevím, co mě kde čeká, už si to nepamatuju samozřejmě. Tady bych mohl teďka skočit takhle nahoru. Teď už ne, no. Teď když jsem si to odpálil, ale tady ještě můžu. A ještě to tady takhle vyžeru. A mohl bych jít horem, jenže bych přišel tady o ty power-upy. Tak dva blesky, to znamená, že by to mělo být naváděcí ty střely. Mám takový dojem. Zkoušíme. Ne, nejsou. Takže se odrážejí. Jo, tak to bude odrážení. No totiž tady ty power-upy nejsou nějak popsaný a člověk je sebere a musí zjišťovat, co to vlastně dělá. Tady bude další jahoda. Tak to je naváděcí, jo. To je naváděcí, ale jo, prolezlo to skrz zeď. No to totiž ale úplně to skrz zeď neleze. To musím ještě vyzkoušet, jak to je tady. Protože samozřejmě tato hra je navíc platformem, například na Amigu, a tam se určitý věci můžou chovat jinak. A já teďka nevím, kde je to jak. Tam třeba ty střely lítaly i přes zdi. Sice pomalejš, ale doletěli tam. A tady je nesmrtelná kostička. Nebo nesmrtelná ona. Jako už. On mi došel čas, já se tady vykecávám. No. Nevadí to, to se stává. No a teďka jsem úplně holej, nemám ani trvalou, takže jak si toho moc nevybourám, potřebuji rychle. Tady dole nic nejde, to nebudu brát. Já už jsem zvyklý do toho mlátit hlavou do všeho a ono je to na prd. No, teď jsem se moc rychle můžu zašlápnout, tak. Dobrý. Tady kdybych mu vyboural tu cestu pod ním, tak on mi spadne na hlavu a zabije mě. A teďka je to nebezpečí, protože já nemůžu střílet. Tak no, to jsem si přesně myslel, že se stane. Ale naštěstí jsem skočil jemu na hlavu, takže jsem ho zabil. Kdybych skočil vedle, tak by to bylo horší. No, tady zase. Největší chyba je to takhle rozstřelit. A oni pak jdou po vás. Samozřejmě. Ale oni tyhle jsou hloupí, nejsou naváděcí, takže nic moc se neděje. No a já doufám, že se dostanu až
Tohle teda ještě není to podzemí, který jsem myslel, protože v pravém podzemí, tam je super muzika teprv. Doufám, že se dostanu k hlavnímu bosákovi jednomu. Jo, teď jsem zase venku. A doufám, že u toho bosáka tady je podezřelá kostička. Jo, šuter. Ten mi ale nic neudělá, no, to jenom na něj můžu potom skočit a dostanu se někam vejš. A ten bosák, já teďka nevím, jestli bosák bude mravenec, anebo jestli to bude drak. A právě, že nedokážu teďka rozlišit, jestli to, jestli je to drak nebo mravenec, je jak daleko se dostanu. Takže tam nejdřív je mravenec, třeba pak je drak. A nebo jestli je to právě tou jinou verzí a na Amize je mravenec, mám dojem, a tady by mohl být drak. Takže uvidíme, až ho poprvý potkám. Tak jahoda, odrážecí střely. Ty jsou sice dobrý, že se odrážejí, ale zase ona se tam takhle zasekne a já teďka už dál nemůžu střílet. Takže bacha na to. A tohle je těžký. No, to nemám nacvičený, sakra. Já to musím přeskočit horem, až ona půjde dolů. Takže až půjde nahoru, tak já vyskočím. Teď? Dobrý, kdybych šel spodem, tam by mě to rozdrtilo. Tak tady na těch propadávacích plošinkách je dobrý skákat, že se mi hned nepropadnou pod nohama. Já už zase nemám čas a už zase umřu. U toho se nedá vyprávět, tady málo času prostě. Kolik mám životů? Jeden ještě. Tak já půjdu, ne, tady je, myslím, je tady ten bonus. No power up, prdlej si tady, no tak zase jdu spodem. Minule jsem to rozbil hlavou, teď už mám smůlu, ale tady byl power up, že jo? Já nevím, sakra, člověk tady potřebuje si to zapamatovat. Ne, to tam nebudu riskovat, radši jdu dál. Tady nebyl, to je jasný. Tady byl. To si pamatuju, že tady s tím jsem měl hrozný problém. A ona když jde, končí směr nahoru, tak já musím skočit. Takže teď, a to bylo skoro pozdě, ale dobrý. No a tady, kdybych na těch plošinkách stál a neskákal, tak už jsou dávno propadlí. A takhle mám hodně času, když skáču. No, tady třeba neskáču, takže všechny je to vyžere a jsou hned pryč. No tady už by byl konec, jo. Tak tady nevím, jak sebrat tuhle tu poslední. Možná kdybych tady skočil nahoru a pak jí sebral, tak by to šlo. A teď bude. Teď je ta super muzika. Teď je to pravý podzemí. Já nemám střílení, sakra, bez střílení se bojím. Já už jsem se viděl mrtvej normálně. Naštěstí jsem to zvládl, ani nevím jak. Okay. Ono je otázka, jestli je mám zašlapávat a riskovat život. Nebo mě tam nechávat radši. Tady radši nechám životu, teda... Teď tady, když něco poleze, tak já to nestihnu sejmout. Ale dobrý. Život mám jeden a diamantů mám málo. To se asi životu moc nedočkám. A tady už bude ten boss. To bude mravenec. Jo, je to mravenec, ten je jednoduchý. Tak je to možná stejný i námize. Jo, on jde zabít, ale když on tam nechám, tak mám dojem, že vyleze z druhé strany. Takže radši rychle pryč. Už tam chodí takhle dokola. Tak další levlík, tady jsou jenom šutry. A tady můžu skočit dolů. Je tam vidět v té díře taková plošinka. To znamená, že je to bezpečný tam spadnout, ale nechám nejdřív spadnout tohle, aby mi pak neskočil na hlavu, až vylezu. Tak a jdu do bonusu. Tak teď to všechno vybagruju. Dole taky. Akorát, že ono je, právě je potřeba rozlišovat, jestli je dobrý tady ztrácet čas, tady tím vybouráváním všeho, anebo rovnou jít radši na konec. Ale to chce praxi, aby to člověk viděl. A tady se musí počítat s tím, že mě to vykopne z té díry nahoru. A já potřebuji rychle někam uskočit. Sice je pode mnou dodaná ta plošinka, co chvíli vydrží, když na ní stojím. Lepší je s tím počítat a hned někam odskočit dál, kde je to bezpečné. No, ale tady s tím mlácením, s tou hlavou, když můžu, nebo s tím střílením hlavně, je to mnohem bezpečnější. Ale úplně nejlepší je, když mám to naváděcí. To bych ho krásně sejmul. A ty dostanu život? Jo. Dostal jsem život, protože jsem nazbíral 100 diamantů. Tak, zase podzemí.
To je takový nebezpečnější, se mi zdá, ale není to vždycky pravda. Hlavně jsou tady takový ty úzký uličky, já nemám na vadičky, zase bych mohl jít horem. Teď jsem to mohl ukázat a já už se tam asi nedostanu. Dostanu, dobrý, tak já to vemu teďka horem. Akorát přijdu o ty bonusy. Nevím, jak daleko můžu. Hele, myš, já nemám na vadičku, furt. A taky, aby mě to tam nezavřelo. Doufám, že tam bude otevřená cesta dolů. Třeba tady, neměl bych už skočit dolů. Měl, sakra. On totiž nejde posouvat obraz doleva, on jde jenom doprava. Dobrý, vyšlo mi to. Takže mám do hodně času. Bude velký bonus. No, velký. Bude bonus, no. No, já bych potřeboval, teď nevím, jestli jsem dostal životy za těch 10 000. Ale mám dojem, že i za body se dostává. Co, jak to, že vy tady lítáte furt, tak? Neotáčej se, ty voso. A sakra to. Tak to bylo jen tak, teda. To mi trochu nadržovalo, mám takový dojem. Tady jsem měl vždycky už navádičky, že protože se tady vykecávám, tak potom umírám a pak nemám navádičky. Krásně jsem ty vosy sejmával. Respektive, správně by se mělo říct, snímal. No, to by bylo, to by byla pastva tady toho hejnovos. Musí se takticky, nesmí se moc tady blbnout. Ale to se... Člověk to na poprvé nepozná, že jo? Protože někam skočí, oni se tam vyrojejí, skočím přímo do chřtánu, zabiju ho a příště musí dávat bacha. Hlavně u těch vos tady. Tak teď bude zase pořádný nářez. Já jsem se dostal docela daleko do osmýho na první pokus. A teď už to bude horší. Tady začínají ty uličky, kde už prostě toho nepřítele nepřeskočíte. Takže když máte holou hlavu a nemáte střely, tak je to peklo. Někdy je to tak těžký, že to skoro ani nejde. No a teď já bych zabil normálně tamhle tu krysu a šel nahoru. Ježíš Maria, já jsem nechtěl skákat, abych se nepraštil do hlavy a nesrazilo mě to do díry. A ono to nestačilo. Takže já tady musím skočit. A ještě se nesmím takhle praštit do hlavy. To jsem nechtěl, aby se stalo. Ale moc mi to nepomohlo, protože jenom běžení taky nestačilo. Možná kdybych byl pořádně rozběhnutý, jak by to stačilo. A myslím, že ne, já musím skočit. Ale nepraštit se do hlavy. Ježiš, teď se mi to povedlo, já jsem nechtěl za tou krysou, já jsem chtěl dolů. No, takže teď už víme, jak na to. Cože? Stage 32, tam je 32 levelů, nebo ještě víc. To není možný. Já jsem to teda nikdy nedohrál, takže kdo ví, co tam je? Takže znova. Jinak ten obraz jsem trochu oříznul, aby tady bylo vidět víc hry. Jinak je to ještě ten obraz normálně z toho Commodoru vede až někam za půlku mý kamery. Ale je tam jenom černo. Takže jsem to oříznul a snad tam nebudou žádný důležitý informace. Bych tady nehrál v takovém mini okýnku jenom. A černo okolo zbytečně. Tak dej mi blesky. Tak. A potom jsou tam ještě další power-upy. Po té jahodě, což je navádička, pak jsou tam ještě... No, uvidíme. A to takhle vemu rychle. Tak tohle tam nechám žít, tady žádný bonusy nejsou. Zkusím to, abych se dostal daleko, abych tady zbytečně všechno nevyžíral. Ale tady ten bonus třeba si vemu. Tak. Tamhle jsem to mohl. Tak já ho dám na vádička. No, tak ono to neleze tady skrz tu stěnu. Tak buď musím mít ještě lepší na vádičky, aby to lezlo skrz stěnu, anebo to je jenom námize. Tak ale to je dobrý na ty osy, že prostě člověk jenom vystřelí a nemusí se starat o nějakou osu. No to není, zamíří samo a hotovo. Přeskočíme, tohle přeskočit nejde, ale vypadalo, že nejde, možná až později trošku. Teďka půjdu horem na schvál, stejně něco pozbírám, tak a budík. A myslím, že budík znamená to, že když zmáčknu mezerník, tak všichni nepřátelé zamrznou na místě. Schválně to vyzkouším někde, tady u té koule. Jenže problém je, že když já ho použiju a příště tam bude další power up, tak to bude zase budík.
No, takže já ji zmrazím dole, jo, je to ono. Rychle si vemu do... Ježíš, on je taky zmražený. No, tak to jsem nedomyslel teda. A hele... Ona tam byla bomba. Asi proto, že jsem to... Nebo nevím, tak možná jsem kecal. No a bomba zase znamená, že když zmáčknu mezení, tak by měli umřít všichni nepřátelé na obrazovce. Tak uvidíme, co se stane, když teďka najdu někde power up. Co tam bude? Jestli tam bude budík, bomba, anebo ještě něco jiného. Ale za bombou, myslím, už nic není. No teď mačkám, mačkám, až teď se to odmáčklo. Takže hned to odmáčknout nejde. Se super muzika. A zajímavý je, že já nemám rád ve hrách, když ta postava má rozjezd, jo. Že se rozjede a pak zase ještě dojíždí. Tady jako u žádné hry se mi to nějak extra nelíbí. Ale tady u tý mi to zase nějak zvlášť extra nevadí. Tak a tady bude pavoučisko. A ho zkusím zabít. Ale samozřejmě z bezpečí. To je tady ze zadu, tak je tu hej. Ráda. A to bych měl dostat aspoň nějaký body, ne? Možná jsem dostal, ale nestihl jsem si všimnout. A když nemáte střely, tak ho prostě zabít nemůžete. Tady budou šutry, tady bude bonus. Teďka se nemusím bát tady těch, ale stejně zabiju. Tak. Seberu si bonusy, tady jich je hodně, takže tady to je škoda vynechat. Nejdřív si to vybourám, pak to vyzbírám. By to mohlo být rychlejší, kdybych se trochu líp trefoval. Tak. Co to bylo? Taký zvláštní zvuk. Dobře, teďka mám teda budík. Ten nechci použít. Ale možná na nějakého toho bose, na toho draka, že jo, by to bylo dobrý. Bomba. Tak to musím taky vyzkoušet, že jo. Ale teďka tady... Jo, teď vyzkouším. Jo, chcípli všichni, co jsou na obrazovce. A teď se uvidí schválně, co se stane. Tady musíme se skákat, čekat, až to dojede dolů. Ježišmarja, jsem málo. Tady mám totiž různý úrovně skoku. Já když držím dlouho nahoru, tak ta postava skáče hodně vysoko. A když jenom tak ťuknu, jako takhle, tak skočí malinko. A takhle skočí hodně, když hodně držím. Takže potřeba s tím počítat. Tak a teď uvidíme, hele, tamhle už vidím, že z toho power upu kouká asi budík. Jo, a myš nejde zabít, no. Myš mi sebrala tu střelu a teďka já nemůžu nic dělat, já nemůžu střílet. Ne, tady nejde prostě běhat a jenom něco přeběhnout, tady se musí furt skákat. Jak to, že mi to nic nedalo? Hele, teďka jsem neskočil a přežil jsem to. Asi jsem byl hodně rozeběhlej. Tady je zase bonus dole, je tam vidět... On tam skočil za mnou, přede mnou. Co bonus? Tak, jo. To je takový hrozně zpomalovací, já ho nebudu vyžírat celý. Tady je dobrý, když má člověk ty vlasy. To může tady zničit, obskočit všechno a hotovo. Tak, teď musím doleva. Doprava by to nešlo, tam by mi to nevystačilo. Ale stejně bych to přežil, protože zase je to tam zazděný tou plošinkou, která ubejvá, když na ní člověk stojí. No a tady už je konec. Tak, sedmej. Já mám holou hlavu. To není dobrý. A tady zase u těch voz. Tady se to sakra hodí. No, a tady právě člověk, když jde hodně dopředu, třeba teď, kdybych už skákal, tak přímo narazím do nich a je po mně. Tady prostě musím postupovat pomalinku. Tak. A já zase se mi zdá, že postupuji zbytečně rychle. Ano, tak to se mi nemělo stát tohleto. Uklouzla noha a zajel jsem dolů. Kdybych se zastavil už na tom stupínku, tak by to ještě šlo. No a já když umřu, tak mi to sebere všechny diamanty, mám takový dojem. Snad ne. Každopádně jedu od nuly. S diamantama. Ten jeden tam nechám, to už mi za to nestojí. Nepoletí tady ještě? Tady mám vždycky pocit, jako že bych chtěla letět jedna osa a nic. Tak, dalším jsem. Stage 8. No tak tady teda bez střelby, s holou hlavou, to jsem tuhej. No kor tady v těch uličkách. Teď to tady vyleze a já ho musím sejmout. Dobrý.
No, tady zase tady se nesmím praštit do hlavy. Dobrý. Jak to, že jsem u Klaus? Když už jsem tam byl. No tak to byla zrada teda. Tak já to zkusím ještě když už to mám zkažený. Tak já to zkusím pořádně se rozeběhnout a jenom běžet teda. No nejde to, opravdu i předtím jsem byl rozběhnutý dost. Dobře, takže teď už vím, že rozběhnutím to nevyřeším. Takže musím, tak jak jsem to řešil předtím, tak. No jenže teď jsem nahoře, zabiju myš. Hm? Tak já budu chodit horem a normálně zašlápnu a bude klid. Ale je tady to vypadá na toho draka, nebo to bude další pavouk. Nebo mravenec, dobrý, je to mravenec. Jinak bych mohl normálně probourat tamto hlavou nahoru, vyskočit tam a zabít ho skrz zeď, ale tady skrz zeď zabít nemůžu, ale mohl bych to tam přečkat. Zdravím nerváka do chatu. Chceš free hru na Steam? Jasně, já chci všechno. No, tady ty housenky, co tady chodí, tak ty jsou nesmrtelné. Koukám, že ona přelezla i tu mezeru. Ty nejdou ani zastřelit, ani zašlápnout. A tady je zase bonus, já teda poplezu kousek dál. Dobrý, nic stejný. Takže tohle, já to si taky pamatuju. Tohle se dá vyžrat všechno, ale musí se na to speciálně, takticky, protože nahoru se už člověk nevrátí. Tak. Životu nula, to není povzbudivý, ale nevadí. No, to jsem měl vyžrat asi později, ale dobrý, zvládl jsem to. Tak, tady. Radši to obskočím tady horem, nebo bych se zase praštil do hlavy a zajel do té díry. Já toho nechám projet. Tohle taky. Ještě si vyzkoumám tohleto, jestli tady není bonus. Není. Já bych potřeboval ty střely a ideálně naváděcí. A tohle byl takový těžký úsek. Tady musím až tamhle doprava na ten zub, tak. Jinak by to šlo ještě udělat kratším skokem a pak teprve tam. Ale lepší je to udělat takhle najednou, to je jedno riziko, sice větší, ale mám klid. Pokud by mi nedošel čas. No takže dostal jsem se dál. Do 9. o jeden, no. Ale teď už to půjde mnohem líp. Nesmím právě umřít a ztratit ty vlasy. Hlavně teda střelbu. Tak. Dejte mi vlasy. No a právě tady je vidět, že člověk, jako kdybych u toho nemluvil na začátku, aby to nebylo tak hrozné. No ale mi to spadlo dolů. Ale teďka, jak už člověk to hraje, chce se dostat dál a rychlejš, tak už nevybírám všechno, takže budu mít méně životů. A rychlejš postupuju dopředu, takže ne opatrně. A to se často vymstí. No, tady bych ideálně běžel jenom dopředu a tohle vůbec nezbíral. A možná by to bylo i lepší. Protože když to tady budu sbírat, kdybych to hrál radši opatrnějš a nezbíral všechno, tak je to možná lepší, než tady se snažit všechno vyzbírat. Nebo všechno, aspoň něco. A pak má stejně člověk málo času, takže méně bodů. A nebo přitom ještě umřít. Takže já schválně potom zkusím ještě hrát na rychlost. Že bych ani tady to bych nezbíral, prostě jel bych rychle jenom co nejdál. Ale zkusím, jak to půjde. Jenom vyzbírávat ty power-upy, jestli si budu pamatovat, kde jsou. Tady už to jakž tak švím. Tady bych se ještě mohl podívat takhle sem. Tady byl, myslím, nějaký speciální bonus někde. No, to byla možná úplně jiná hra. No, možná na tom obláčku. Ne. Já když nejsem rozběhnutý, tak on strašně málo, nebo ona, strašně málo zatáčí ve vzduchu. Ale tady je bonus. Tak to si vemu. Vidím ho, jak tam čumí. Teď. Tady nebude nic, takže tam jsem ani nemusel líst, to mě akorát zdržuje. No a teďka umřu zaručeně tady, to je mi úplně jasný, že když vždycky jsem to přežil a teďka tady umřu. Tak, no tak to bylo úplně nejtěsnější zatím, co jsem to přeskočil takhle, ale dobrý. Tak, 22 sekund,
pohodě stihnu. 68 diamantů. Tak, 4. Super muzika, ale těžký level. A hlavně, jak se tady člověk zastaví, tak než se zase rozjede ta postava, tak je to nebezpečné. No, tady jsem si mohl dovolit se praštit do hlavy, tady byla široká chodba. Tady ani to nemusím moc časovat, tady to jde přeskočit, i když je to úplně nejvejš. A tady zase zabiju toho mravence ze zadu. No, konečně. A 92 diamantů, to je dobrý. Takže mám 3 životy, za chvíli budu mít... Tady si vlezu do bonusu. Zase ten speciální zvuk, co to mělo být? Teď jsem dostal život teprve. Je ten speciální zvuk, já tohle to nebudu vyžírat. Musím to dole, ty diamanty. A za to, že jsem dostal život, to nebyl speciální zvuk. Ale ten speciální zvuk byl něco jiného. Hele, co to je? Nějaký nový power-up. Až tam něco bude, tak já ho použiju. Schválně, co to udělá. Teď. To nic neudělalo. Není to, že mám 2 střely? Není? No tak to nevím, co to je. Sakra. Jestli na to nepřijdu, tak to budu se vygooglit. Hele. Tak tohle byl život určitě. Mám 5 životů. A život je, mám dojem, poslední a pak už to jde zase od začátku, anebo se to točí v nějakém tom... No tak 2 střely nemám. Tak já nevím, co to bylo. Taková ta hruška, nebo co to? Vypadalo to jako hruška. Dobrý. Potřebuji rychle další power-up, abych si byl jistý, že už další není. No hezky, tak to bylo jako kulečník, nebo to trefilo přesně. Tady bych mohl jít horem, ale já chci tady power up se podívat. Jo, zase budíky, jo, tak teď už se to točí, no teď mi sežere střelu. Tak já nevím, co to mělo být. Zemníkem to použít nešlo. Tam mě zabije, já to vím. No, neříkal jsem to, měl jsem jít horem. Tamhle ten power-up nedostanu, ten už jsem vyžral. Sakra, jdu spodem, to není dobrý. Já jsem skočil málo, já jsem to pustil. Ještě o tom mluvím, že to musím držet nahoru ten skok, aby jsem skočil hodně. No a zase sakra. Tak a teď hodně skočit, tak. No, zrovna jsem měl tolik životu. Hele, ty spadni, já si to tam vyžeru. Tak. Tak ten zvuk, to je asi, když skočím tady do té tajné chodby. Si musím dát schválně příště pozor, až budu skákat do tajné chodby. Jestli to udělá ten speciální zvuk. Abych řekl, že jo. A teď zase, když vylejzám nahoru, tak to udělá taky ten zvuk. No a teď mám zase holou hlavu, nemám střely, takže to už je asi ztracený. Jsem v 7. teprv. Ještě 2 a byl bych tam, kde jsem byl nejdál. A tady mě zabijou vosy, protože jdu rychle. Sakra, tady je asi nějaká velká gravitace. Já jak přelejzám z jedné plošinky na druhou, tak spadnu tak rychle. Člověk s tím nepočítá. No a tady je přesně ta chyba, kterou začínám dělat. Ta vosa mě tam začala ohrožovat. Tady už nic nebude, tak. Dobrý. No ale ten power up. Ta hruška tam mě teda vrtá hlavou. Kdybych ho tam nechal, tak by se nic nestalo. Ne, já ho se snažím zabít. Takhle to dopadá potom. Ale ono je to jedno, protože tady stejně žádný power-up není. Žádný jsem neměl, takže jsem už žádný nepřišel. A tady je ještě jeden nepřítel. Toho musím zašlápnout. A nebo by taky šlo udělat, že bych se vrátil na tu kostičku, ale to je mnohem nebezpečnější, než ho tady zkoušet zašlapovat. Tak pojď, Kristo, jsem na tebe připravený. No to je podvod, když se mi to povedlo. Ještě jsem si říkal, že jsem si zabrzdil, abych nebyl moc brzo. No tak to jsem si moc nepřipravoval, ale vyšlo to. Já se bojím, potřebuji spadnout nejdřív tady do díry, tak. Teďka z bezpečí zašlápnout, tak. Přeskočím pavouka, jdu domů. Mám ravence.
Těžko říct, co to je. Tak, teď jsem v devátém. Tady zatím jsem ještě nebyl. A ani nebudu, jak tak koukám. Teď budou se ty housenky nesmrtelný. Měl by ještě jedna, ne? No. Tak, teď budu skákat, jestli to udělá ten zvuk. Udělalo, ale on byl přebitej tím, že jsem hned sebral diamant. Tak to nebylo slyšet. No, tady to můžu takhle spadnout, sežeru. No, tohle už je v pohodě. Ten jeden jsem tam teda obětoval. Jo, takže tohle je vyřešený, tenhle zvuk. Je sice hezký, ale zajímala by mě ta hruška, co dělá. Třeba jsem měl nesmrtelnost na jeden zásah nebo něco takového. Škoříc se blbě zkouší, když mě to stojí život, kdyby to tak nefungovalo. Takže zase skok, velký, nebezpečný, bez rozběhu. Dobrý. Teď přesně na milimetr vyzkoušený. No jenže já nemám střely. To je ale špatná kolize nějaká tohleto. To musíte uznat, že jsem uskákal na hlavu. Ale mě to nevadí, protože stejně nemám tady střelivo. A je zase ten deskok. Takže zase. Dobrý. No, je úplně mnohem určitě jednodušší prostě skočit nejdřív na ten... Proč já ho chci zašlapávat, když vím, že mě minule zabil pod vodem? Kdybych skočil na ten první barel, ale z druhé strany. Tak by to bylo určitě mnohem jednodušší, než tady štelovat ty milimetry. Hele, jsem v dalším. Tak co pak bude tady? To mě ohrozí i ta mírumilovná vosa. Takže to musím prozkoumat, jestli tady nebude power up. Bude! A ještě mi ujede. Dobrý. Sakra. No tak tohle rošlápnu raz, dva, ten nemá kam utíct. Ajajaj. To bylo těsný. Tohle nemám rád. Jak mě teďka zabil, tak už se ho začínám bát. Hele, bonus dole. Jdu dolů. Jestli to bude moje smrt, až vyletím nahoru. Já jsem se tam ještě vrátil. No, tak to už tam nechám. Málo času mám, ještě vyžeru tohle a dobrý. Tak a doleva jdu hned. Tak. Tady už nic nebude. To jemu radši horem. To je bezpečnější, nechám je tam. Teď se podívám, jestli není power up. Není. Možná byl v tom třetím, ale to už je zase moc nebezpečný. Do prčic. Dobrý. O, sakra, jsem skočil moc vysoko, až mě to praštilo do hlavy. Chtělo mě to schodit. Dobrý, tak jsem dalším. V jedenáctce. Já jsem ještě neumřel, jak jsem říkal, že budu hrát rychle, až umřu. Tak tady se bojím jít dolem, tam budou ale určitě power-upy, já to vemu tady zezadu. Tady myslím nebudou, jestli si dobře pamatuju. Tady to totiž vypadá, že budou, ale oni nebudou. A dokonce budou, tak si to pamatuju blbě. No a tady, když skočím na ten trouhelník, tak mě to zabije, protože to je bodák. No a já skočím do ohně radši. No, no nic. Dobrý. Furt se zlepšuju. Do 11. jsem do les. Ale musel bych dojít do nějakého 16. abych byl v polovině. Tak a teď to zkusím vzít rychle. A s kratkama, co to jde. Hlavně mě zajímají jenom tady power-upy. Nebudu vyžírat ty zkratky, nebo zkratky, ty skryté místnosti dole. Asi vyžírat budu, tam je hodně diamantů, ale ne úplně tak detailně. Ale teď jsem už šláp na ten roh, jak mě minule taky zabil. Vůbec mu to nevadilo. Tak. Jseš tuhej. Tady power up myslím není. Jestli jsem se o něj okrat teďka. Myslím, že ne. No tak teďka nevím, jestli mám jít. Ne, tady je to ještě jednoduchý a tady je hlavně power up, ten chci. Tak.
slepá ulička, tam jsem úplně nemusel. Tak, tady je druhej. Navádička. Tak. Dobrý. A tady už je cíl. Tady tu nesmrtelnou kostičku ani vybírat nebudu a jdu dál. Tak, ale tady zkusím ještě, jak jsem zkoušel, vyskočit tady nahoru. Tak já to nevyzkouším. Tam nejde vyskočit. Jde? A nic tady není. To je škoda. To je nějaký divný, že by to tady bylo jen tak. Jestli v tom nebude nějaký jiný fígl. No nic, pokračuju. Tady vidím power up. Protože ten budík se za tu kostičku nevejde. Ale to je zajímavé, že tady v té hře udělali to, že ten power up je tam objevený už od začátku. A vyjede, až když ho rozmlátím hlavou. Když to normálně by se to dělalo tak, že ten power up tam vůbec nečeká, ale teprve až když počkat. A teprve až když tu kostičku vybourám, tak se tam objeví. Ale tady už je objevený za tou kostičkou předtím. Taková zajímavost téhle hry. 30 sekund, takže to zvládám. A díky tomu taky člověk může občas vidět, že ten power up tam čeká. Takže odhalit, kde on vlastně je. A nebo jaký tam je. Protože všechny nejsou vidět, jo. Je vidět jenom ten budík, mám dojem. A možná ještě nějaký jiný taky trošku by šel poznat. A je, zase tady to přeskakování, to nemám rád. Můžu tady chodit i pospátku. Dobrý. Jak se tady chodí pospátku, sakra? Když jdu, zabrzdím? Ne. Když vystřelím? Ne. Nevím. Nevím, v jakém případě se tady chodí pospátku. Ale před chvílí jsem to viděl, že jsem to udělal. Tak, pavuka zabíjet nebudu. Tady vyžeru všechen poklad. Skoro všechen. Tak a jdu dál, abych nezdržoval. Tady jsou jenom šutry, to nechci. Tady je poklad, takže tam jdu. No, to je ten bohatej. Tak. Dobrý, to mi stačí. No a hruška je tady. A co s tím? To nevím. Jestli by to něco nevylepšilo. Třeba skákání nebo to střílení nějak. Není to střílení nějaký rychlejší? A že ne. Tam ani nevylezu. Tohle je život. Mám 4, mám 5. Dobrý. No a další power-upy tam už nejsou. Jenom ta hruška je záhadná. Já jsem se praštil o nebe. Tak, dobrý. Tak tady půjdu horem teďka, abych měl klid. Nestalo se to nebezpečí s tou krysou zase. No tamhle je vidět, že na mě čeká power-up. Tady taky. No, mě to nezajímá, mě stačí tohle, že mám tady ty naváděcí střely, já jsem v pohodě. Vlastně já už jsem to protočil, no teď jsem mohl spočít dolů. Sakra. Silná gravitace mě... Jak rychle padá ta postavička dolů, to je nebezpečný. Tak, jsem v sedmým. Konečně tady na ty vosy mám naváděčky, takže to bude v klidu. Musím čekat, až dojedou. Tak. A to je pohodička. Tamhle to dole, jak tam jezdí ty bodáky, tak jsem nikdy nevěděl, co to je. Prej údajně to má být oheň, ale já tomu nevěřím, protože oheň je tam v dalších věcech. Na těch sudech a ten je normálně červený. Podle mě to budou nějaký prostě bodáky. Tak. Jde to docela rychle, už jsem ve osmém. Tady to rychle skončí. A čím to člověk hraje víc, tak tím se víc bojí přeskočit i jednoduchou plošinku. A tady toho se nemusím bát, teď ho krásně zabiju, nemusím ho tady zašlapávat v této úzké uličce. Tak krysu nezabiju. No tohle bude asi problém. Nechci, aby mě zabila, tady ty kolize jsou trošku horší. Jak jsme už dvakrát viděli, že mě to podvedlo.
Ale tady můžu udělat taktiku obejít parchanta. Sakra, ono mi to nevyšlo. Musím počkat, až on odejde a znova přijde. A ještě mi to tady loklo tu střelu. Nejdu tam ještě. Jo, parchante, teď ti nasolím, dobrý. A on zase vyleze. Ježiši Maria, já žiju. Já už jsem věřil tomu, že se tam neobjeví. Ne, zase je to zkažený úplně zbytečně. Kdybych tohle tady neskoušel a šel rovnou tam a jenom ho přeskočil, tak by byl klid. No, takže už zase nemám střelivo. Takhle kdybych šel, jo. Takhle kdybych skočil. Vymalováno. No jo, no. Co se dá dělat? Tak aspoň uvidíme, jestli tady ty střely vlastně vůbec potřebuju, když na tom tak klpím. No tak zase kolize mě zradila, mi uklouzla noha, ale šel jsem dobře. Stál jsem skoro na půlce ty kostičky. Dělal jsem krok dopředu a spadlo to. Ale mám dojem, že tohle bude nějaká záležitost emulátoru, protože to se mi nikdy nedělo. Ne, že bych to teda si pamatoval, jak jsem to hrál na Commodore 64. A rozhodně si nepamatuju, že by mi to dělalo takovýhle zrady. Ono v tom emulátoru jde ještě zapnout nějaká lepší emulace, přesnější. Možná jsem to měl zapnout, ale to by asi žralo víc procesorů a nevím kolik to žere, není tady někde nějaký 100%, jo. To je asi rychlost. No. Tam by mi to stíhalo potom. On je to sice 8 bit, ale tam jak se zapnou ty 100% emulace, tak to dává zabrat. No. Tam myslím power up není. Tak zase můj oblíbený skok. Tady je třeba červený oheň, to jasně vidíme. Minule jsem se o něj taky spálil. To už se bojím i zašlápnout tady toho prdělu. Budu si s tím emulátorem muset trochu pohrát. Co to bylo? Teď hraju proti hře a i proti emulátoru, mám takový pocit. To jsem přesně věděl. Jo, někdy člověk, nebo aspoň já, chci něco udělat v té hře. A v té mikrosekundě, co jsem se rozhodl to udělat, tak už vím, že je průšvih. Přitom ono to teprve začne dělat ten skok. A pak já dopadám někam, kam nechci a kde umřu. Teď naštěstí jsem se teda trefil vedle té housenky. No zase! Tak teďka to udělám ale úplně stejně a chci vidět, co se tam děje. A mi to přeruší skok. A schodí mě to do díry. Si chtějí, abych si užíval tady ten skok, aby mě to zabilo, ale mě to nezabije. Já to mám vypočítaný, že to jde. Tak, jděte pryč. A teďka chci vidět, co mě tady zabije. Takhle jdu, takhle skočím. A nic mě nezabije. Tedy jsem na tom připravený. Na to. Tak, všechno v pohodě. Ale když hraju nepřipravený, nesoustředím se na to, tak hned. To schodí do díry a zabije. A já mám ještě dva životy, jo. No, je dobrý. No tady by se mi to střílení líbilo. Tamhle vlevo nahoře, že by byla... Byl power up? Jo. Takže tohle už nechci. Tak, tady bude bonus dole. Si asi vemu. No to je tenhle ten... A jdu dál rovnou. Něco jsem sežral, tak dobrý. Ježišmarja, jsem byl si jistý, že mě to hodí až doleva, když držím doleva. Mě to hodilo na tu propadávající kostičku. No, tam jsem teďka nechal zase tu třetí. Hele, zase mě to odrazilo. Tady jsem to bral, že jsem skočil mimo obraz, jsem si myslel. Ale ani tam by mě to nemělo odrazit. Nějaký podezřelý. 11. level, dva životy. Střely furt nemám. Tady bych mohl jít dolů, tam je možná power up, ale to bych špatně skákal nahoru. Bych se bál. Ne, nebude. Tam nebude power up, protože je tady nahoře, vlevo. To už vím z minule. Tak. Tak, mám aspoň normální střílení, aspoň něco. Ale minule jsem tady někde chcípnul.
Jo, tady jsem skočil do ohně. No, tady já totiž musím skočit na kraj. No, přesně takhle, takže teď už nemám ani vlasy. A tady si je seberu, ale já jsem měl střílení, no. Tak pojď, oso. Ty spadni, tak. Teď mám aspoň vlasy. Teďka to... Tohle je horší, no, než tam ten skok. Tam ten stačí skočit čikmo a úplně na max, jenže tady musím skočit ne málo a ne moc. No, tak tohle bylo moc. Taky podle toho, jak se rozeběhnu. Já to nepřeskočím, no tak to teda ne. Tak já se nesmím rozbíhávat, abych měl furt stejnou rychlost a mohl si to naladit. Jakmile se jednou rozeběhnu a jednou skáču z místa, tak to pak nemůžu v životě sladit a odhadnout. Takže, si stoupnu takhle sem, nohou nakonec. Bych se radši stoupnul dál, ale dobrý. Uf! Doufám, že mi to zase neuklouzne. Tak, jsem zatím, no už mám nula životu. Jinak tady z těch trojúhelníků ty diamanty jdou sebrat. A musí se skočit šikmo a je to zbytečně nebezpečný. Já myslel, že mě zabije. A přitom dole bych na to měl místo, že bych to přežil. No, tak zase do 11. Ještě jednou. Takový dojem, že ten obraz je nějaký cukatý. Ale to bude tou obnovovací frekvencí možná. Já nevím, čím by to mohlo být. Teď už se mi zdá, že už to tak cukatý není. Protože tamhle to mám spuštěný na druhém monitoru a tam to běží normálně plynulé. Se mi zdá. No, taky v menším okně. Těžko říct, no, tady mi přijde, že tady to, do toho streamu to jde nějaký cukatější. Takže teďka rychle do 12. levelu, tam se musím dostat, ať chci nebo nechci a já chci. Teďka už umím přeskočit ten oheň. Sice to byla náhoda, ale už aspoň mám taktiku nějakou na to. Neumřu zbytečně u toho pavouka, nebo mravence, nebo co to je. Ale nemusím vůbec sbírat. Ježišmarja, zase dělám nějaký blbosti. Teďka jsem to přeskočil úplně celý. A když už jsem byl v půlce toho skoku, jak jsem se začal bát, že spadnu do té poslední díry, tak už jsem chtěl začít couvat. To by byla další chyba. Tak. Tady můžu jít horem, já vím, ale nepůjdu. Protože já už mám střílení. Ale nemám naváděcí. Tak. Protože tady si naberu jeden power up a ještě druhý. Tohle je odrážení střel. Mám dojem, že na Amize. Nějaký ten power up je, že můžu střílet dvě kuličky na jednou. Tak tady bude vosa. No. To je vždycky takový super pocit, když se objevím tady v tom modrém světě, v tom nahoře, kde je prostě modrá obloha. A začne to tím zvukem, tím syčícím zvukem. Tak je to úplně takový pocitový rozdíl, že jsem vylez z těch kobek. Než kdybych se tady jenom objevil a nic. To dodává atmosféru. Takže mám bombu, teďka tady umřu. Já vím, že někdy tady umřu u tohleto. Dobrý. Ještě jsem neumřel, ale furt se toho bojím nejvíc. Málo jsem si povyskočil a málem jsem zahučel do díry. Tak. Ještě bych mohl zkoumat ty body. Mám 5000, až budu mít 10 000, jestli dostanu život. Mám dojem, že jsem na to už koukal a že nedostanu. Ale měl bych. Za nějaký body bych měl dostat život. Uvidím. Jestli si na to vzpomenu, tak se podívám. Když tak se podívám záznam, no. Kdyby mě to tolik zajímalo. Tohle to skákání dobrý. Ta myš je nejhorší, že člověku sebere tu střelu a nemůžu nic jiného dělat. Nemůžu dál střílet. A já ho zkusím zabít, když tady to můžu. Kolik za něj dostanu? Mám 5545.
za něj nedostal vůbec nic? Tak to jsem teda nečekal. Ani bot? Přitom na to musím mít ty power-upy. Abych to vůbec dokázal, to by mělo být nějak oceněný. Tak. Tady je vidět, že ten zvuk se přehraje, když já skočím do té tajné chodby. Ale jak udělám jakýkoliv další zvuk, třeba jenom vyskočím. Vyskočím, jak to udělá zvuk, tak ten ho přehruší. Tak zase hruška, no, nevím, co dělá. Nevidím žádnou změnu, sakra. Si to budu se vygooglit snad. Že se bude blbě googlit na Commodore 64 nějaký rady a porady. Někdo to někam někdy musel napsat. Zase mě to praštilo do hlavy. To je nějaký zákon. Tady se mi líbí, že prostě v té době neřešili něco, že to musí vypadat nějak realisticky, musí to mít nějaký smysl. Prostě tam dá nějaký vrták s plošinkou, na to se skočí a zajede se dolů a hotovo. Je to v pohodě. Tak. A teďka už budu muset skočit dolů, takže já to zkusím udělat nějak bezpečněji. Jo. No, takhle se mi to líbí. Tak, tady si podám ty osy v klidu. Tak by mě zajímalo, jo, je tam power-up, já ho vidím, je tam budík, ale nejdu tam. Je to moc nebezpečný. Vlastně takhle, když ten budík teďka nebudu sbírat. Sakra. Zablokoval mi střelu. Tak mi bude prozrazovat, kde všude ty power-upy jsou. Já dokonce dvě osy na jednu ránu jsem dal. Tady mě to nepraštilo do hlavy a tady by to bylo smrtelný, protože je tady velká díra. Já jsem se nestihl podívat, jestli mi to přidalo život a nikolik jsem jich měl. Mám 5 životů asi. Bych řekl, že mi to přidalo. Jsem měl asi 4, ne? Za 10 000 bodů život. Mají ty plošinky. Teď jsem šel pozadu. A zase. Jak se to sakra dělá? A myš, nebudu na ní střílet, to nemá cenu. Musím ji zašlápnout. Oh, dobrý. Emulátor ke mně byl milostiv a nechal mě. Teď nebudu nic řešit, prostě ho přeskočím. Zabíjet ho taky nebudu, když za to nemám ani bot, akorát by mě to stálo čas. Jsem v devátým. Tak tady jsou Hele, mám střely, to se jen tak nevidí tady. Ale je mi to na nic. Tady k těm housenkám. Ale můžu to tady trochu pobourat. Tak, když si skočím vyžrat pár... No poprvý jsem tady s vlasama. Tak. Přesto si to pobourám, to přidává vody. Tak, tam ty tam nechám, to bych tam chodil moc dlouho. Bonus. Já nevím, jestli ho mám žrát, ale jo, on je tam potom vlastně život, takže je lepší brát všechny bonusy, no. I když tenhle třeba nepotřebuju. No. To ani není zaměřitelný tím autozaměřovačem, protože to stejně zabít nejde, kdybych do toho střelil. No, tady je můj skok. Stejně mi to připadá vždycky, že umřu. No, tady ty bezpečně zabiju. Než abych na ně skákal a umřel jako minule. A tady... Teď jsem ale na to dával pozor. Koukal jsem na to. Normálně jsem skočil jako každý normální člověk, který skáče. A prostě mě to praštilo do hlavy a poslalo mě to na smrt. Podvod. Ale není mi jasný, proč mě to poslalo na smrt. No, nevím, čím by to mohlo být ještě. Tak může být nějaká... To je zajímavý. Jestli to nebude nějaká speciální ochrana té hry.
No to je teda zlý. Ale že někdy to jde a někdy to nejde. A většinou to nejde teda. Tak já se tam asi nedostanu teďka. Ale to je, no. Tak jak já to mám udělat? Může bych skočil málo jenom. Tak já se přelezu a zabijou mě bodáky. A stejně mě to praštilo. Já si začínám myslet, že je to tam úmyslně. Ježišmarja. No já se teda, já mám ještě 3 životy a všechny tady vyplejtvám na takové blbosti. No ale stejně mi to přijde divný. Co kdybych skočil odsaď? Co to mělo být? Mě sežral ten vrták. Dobrý, no, tak. Ale tohle už bude fakt nějaká chyba toho emulace. Tak, vezmu si hezky lásky. Budu muset. To je proto, že já v tom emulátoru ještě snad nic pořádně nehrál. Takže ještě nevím, jak se to chová. A co a jak nastavit. Takže příště bych mohl zkusit nastavit tu lepší emulaci. A uvidí se, jestli to bude opravdu lepší. Ne. Já jsem tam ztratil aspoň 3 životy, úplně zbytečně. Ale tady bych mohl vyzkoušet teda tu třetí a to vyzkoušit. Prdlaj si tam. Já věděl, že tam nemám chodit. No, teď mě to nepraštilo, ale stejně taky mi to dalo nějaký divný pohyb. A za chvíli už budu mít 20 000, jestli dostanu život. Zase na to zapomenu. Kolik mám životu? 3. 66 diamantů, takže to nedozbírám diamantama. Brzo, nebo no. Spíš bych řekl, že ty body budou dřív. To jistě trošku požeru teda. Tak už mi zbývá jenom 1000. No, dej mi střelbu. Tak. A, takže, stojím na mém místě. Dobrý. No, teď jsem sežral ten diamant, jak jsem o tom mluvil. Ne. Tak, to je pech. Dole jsem skákal, když jsem nemusel, protože jsem myslel, že se stane právě tohle. No, a tady nahoře, kde jsem skákat musel, tak jsem neskočil a zabilo mě to. Tak. Teďka už bych měl ještě 500 bodů, abych měl... Ježiš, já chci jít horem. Tak. Tohle zašlápnu, tady bude ještě jeden, ne. Ale krysy. To asi nejsou krysy, ne? Nevypadá jako krysa, ale já jsem tomu vždycky říkal krysa. Radši jdu dál. 20 000 mám. A už zase nevím, kolik jsem měl životu. Když jsem tady umíral. 2, no, takže nevím. Sakra, se budu se podívat na záznam, jinak to nezjistím. Ale jsem v novém... No tak teď jsem v nejblbější pozici, jaký jsem mohl být. Tady se praštím do hlavy a jsem mrtvej. Leda mám šanci, když skočím tady pod sebe. To je jediná šance na přežití. Brzo dojde čas. O! Kdybych ten power-up nechtěl, tak bych to ještě mohl přežít. Protože já jsem se nestihl rozeběhnout. No tak nějak tam sakra. Takhle nějak, jo, dobrý. Teďka bych se stihl rozeběhnout a sebrat ho rovnou. Jo. Jsem to načasoval dobře. Jo, tak tyhle ryby si taky pamatuju. Ale tohle už nevím teda. Měl jít asi spodem. To jsem měl, to by se líp skákalo. Tady je to nejhorší, to mlácení se do hlavy. No. Tady to nejde probourat, ani když mám tenhle power up. No ale teď už jsem to udělal jako profík. No a teďka tady zase ta ryba.
Ježiš, dobrý. Nic nebude. Ale dobře se tady vyskočí nahoru, tak. Tohle to je jednoduchý a tohle je horší. Tak, lepší nezastavovat. Ty spadni. Tak, nebude tam ještě jeden náhodou. Uvidíme. Myš. Tak. A tady bude boss. A to je drak. Ale ten už nezmizí, tady toho musím proběhnout, když nemám střely. Sakra, to musím se načasovat a teďka nevím jak. Jasně, takže on běží dopředu, teď já půjdu a on jak se zvedne, tak já ho proběhnu. Tak vyskoč, tak. Jak se zvedne, tak já ho proběhnu a dobrý. Super. 13. level. Ještě 3 a jsem v půlce. A radši jdu se schovat nahoru, tak. Teďka to vybombarduju tudy. 0 životů, no to snad ne. Tady to nic nedělá, to je takový speciální... nějaký zábradlí, nebo co to je. A nedělá to nic. No, tohle je bezpečný, protože skáču ze stejné úrovně, jako kde to je. Mě neohrozí. Já bych potřeboval střílení teda, ale jako... Já nejdu dál, já tady radši musím rošlapat. Jenže mám 50 sekund, jo? To už začíná být trochu kritický. Já to tady nebudu radši vybírat, protože bych cípnul na čas, takže jdu hned nahoru. Tak oni tady zatím popadali. Prosím, power up. 30 sekund, no to není dobrý, to jsem neměl... Sakra, to jsem neměl chodit. O, dobře, tak teď to snad přeskočím. Dobře, že jo? Vosa, ještě tady bude jedna, že jo? Já vím, že jo. No jo, já jsem si to pamatoval. Tak tady to bylo, já jsem si vždycky myslel, že je to dřív. A ono je to až tady. A právě když to člověk neví, hraje to poprvé, vyskočí a přímo do ní. O, nějaký fialový prostředí. Jo hele, abych se nezabil, protože tady je to bonus. Super, hele. Já seberu ještě 100 a budu mít život. Dělej, sbírej 7. Mám život. Super. Dozbíral jsem si život. Tak, hned je to veselější. Nevím, proč mě to vykoplo jako směrem doleva. Hele, já mám střely. Úplně zapomněl. Sice nejsou naláděcí, ale to nevadí. Tady mi skočí na hlavu. A to vemu radši tudy. Já radši je zastřelím, než abych jim skákal na hlavy. No, kdo ví, co by se stalo. Tady se nic neděje, dobrý. Koule, ta je tam bezpečí. Ta mě neohrožuje. Dobrý, jsem na konci. 15. Ještě jeden a jsem v půlce. To bych mohl dokázat, jeden život, nevím, nevím. A je, těhle se nezbavím, ty tady budou chodit furt, no tak to jsem mrtvej. Já nevím, proč mám vždycky pravdu. Poslední život, no. Já tam asi nedoskočím, ale musím to zkusit, abych pro příště věděl. Abych pro příště věděl, že tudy to nepůjde. Nepůjde, ale vyšlo mi to. Tak, ty zalezeš za obraz a už nevylezeš, tak je to dobrý. Tak žádný bonus není. Ježíš, zase jsou tady dva. No, ale šlo to. Aby nemělo být úplně složitý. Tak na tu myš asi chodit nebudu, i když tamhle to nahoře vypadá, že by tam mohl být, že by tam mohly být vlasy. Ale široký koule. Nějaká novinka, se mi zdá. A je zase nějaký skákání a mlácení se. Dobrý, tentokrát mě to nesrazilo. Jsem v 16, jsem v polovině hry. Dobrý. Tak a tady už to bude moje smrt. Tady něco vyleze. Bude to tam chodit sem tam. Jak to, že jeho nezabijou ty bodáky? Podvod zase. Mluvit se otočí a stej praštím do hlavy. Uf. Co to je? To je taky nesmrtelný, mám dojem. Ježíš Maria, on je to tady víckrát. On to s prostředkem? Ne.
to vemu horem teďka. Tady v prostředku určitě bude ještě. Dole byl, nahoře byl, nebyl, nebude, dobrý. Ale pro jistotu. A je. Nechte mě, dobrý. Proč, když jsem tam úspěšně doskočil? No, došel jsem do poloviny. Tak ještě dám poslední hru. Ale jako úspěch jsem nečekal teda. Jako kdyby mě to tam neprasilo, jak mě to mlátilo do hlavy to nebe, tak bych měl ještě minimálně 3, možná 4 životy. Já tady docela vidím šanci, že bych to dokázal i dohrát. To snad si budu muset ještě někdy zahrát a zkusit to pokořit. Takže pojedu zase rychle. Není na co čekat. Vlastně na druhou stranu, kdybych šel pomalu, všechno vyžíral, tak bych nabral o pár životů víc. To by se taky hodilo, no. Ale to by trvalo dlouho a pak člověk někde uklouzne a stejně to ztratí, takže... Radši rychlejš. Tak tady klasicky spodem. To je zase nějaký, tady to taky bylo vidět trošku z té kostičky, ale ze strany zase, že tam koukal ten blesk. A tady vidět není nic. Jahoda se tam schová celá. Ona to možná není jahoda. A námize to určitě jahoda je. Tak, trojka. Vemu to horem, to jsem ani nemusel brát vlastně horem, mohl bych prostě takhle to. Tak, tady čeká budík. Tak. No, to mi moc nevyšlo. No jak si v tom skoku rozmyslím, že chci trošku někam jinam, tak už je to zlý. A je, tak teďka teda umřu, no. Já vím, že mě ta smrt tady čeká, to vím. Oh, uf. Tak, to už by mohl být konec. Já doufám, že mě to tady nechá dobrý. Tady mě to nechá vždycky. Jenom tam je to nějaký zabagovaný. Ale už vím, jak na to. Tam, když skočím z toho druhého skoku, tak jestli se to bagne úplně stejně jako minule. Tak mě to sebere a pošle mě to normálně na konec. Tak to je lepší tady toho zabít. Náhodou mi uklouzne noha, spadnu dolů a mě tam dodělá. A tady je vidět právě, jak je ten level dělaný. Schválně. Občas je vidět, jak ta mrtvola zajede za obraz, takže ještě potom spadne dolů. Teď to bylo třeba vidět. Ta mrtvola ze zhora spadla dolů. A to je tím, že prostě ten level není... Ani dřív nemohu pejt, že jo? Celý zobrazený. A že bych si po něm jenom chodil. Takže je zobrazený vždycky jenom ten kousek, co je vidět, kde chodím. A jakmile to zajede za obraz, tak ty kostičky mizej. A oni jak zmizej, tak ta mrtvola už nemá pod sebou podlahu, tak spadne dolů. Když to dneska, už je to jedno, že jo? Dneska si ve hře, pokud to nechce někdo nějak optimalizovat, si načte... Se načte celý level kompletní a jenom se jim prochází, až je to zalezlo za obraz, to nikoho nezajímá. Dneska už je paměti a všeho dost. A tenkrát všechno, co nebylo vidět, muselo se hned zničit, protože bylo potřeba na další věci, co se tam objeví. Já tady přeskakuju, když už je můžu všechny krásně zabíjet. Tak život mi dej 5 životů. A ještě koukám, že jsem dostal už za diamanty jsem dostal život. Teď mě to prásklo. Ale tady je to bezpečný. Tady mi to nevadí. A prásknu. Jo, přesně, to je ten kulečník. Tak a tady jdu horem teda. Žádný machrování. Tady je zlá krysa, která mi bere střely. No, teďka pomalinku skočím. Tak. A je to. Tak se mi to líbí. 7. level. Ty vosy se mi líbí, jak takhle padají jak mouchy. Vosy padají jak mouchy.
Ale už se mi nelíbí, když nemám ty střely. To už je horší potom. Tady něco mělo vyletět a něco jako hodně něčeho. Ajajaj. Dobrý, žiju. Tak tady to na mě bylo hodný. Osmej. Ještě jednou tolik a jsem tam, kde jsem byl. No. Akorát nechápu, proč se mi to tady tak trošku cuká. Když tamhle to jde mnohem plynulejš. A při... No, zase mi to zežrala. No a ona mi nedá tu střelu. A musím ji nechat zajít za obraz. Až teď. A přitom to nahrávám 60 fps. Mělo stačit na všechno. A obnovovací frekvence monitoru je taky 60 Hz, takže by v tom neměl být rozdíl to, co vidím tady a to, co je tamhle v emulátoru. Uvidím, jak to bude vypadat ve videu. To je zase bonus. A dostanu život. Šestý. Sakra mi ujela noha. Mám šestý život. Tak to bych čekal nějaký efekt nebo nějaký zvuk, abych to vůbec zaznamenal. Tak tady vyleze budík. A ten jsem neměl vyndávat až teď. Ale ještě jsem ho dohnal, takže je to dobrý. No, tady mám sice střílení, že tady chodí samý tyhle nesmrtelný. Můj skok. Pohodička. Ještě jeden bude. Tak. A tady je to, tady budu skákat z druhého schodu. No, je to tady nějaký zabagovaný. Ale to bude určitě tím emulátorem. Nebo nějakou špatnou verzí té hry. Takový bug by nemohl do finální verze projít. Bomba. Všechno to tady pokosím. Ale bonus. Ježíš Maria, já spadnu až dolů. Aspoň ty největší ložiska musím vybrat. Tak, rychle ven. No je to tady takový mírumilovný, když to mám všechno zastřelený. A tohle už zastřelit nejde, to je horší. Pojď do lesky. Tak. No 72 diamantů, to znamená, že za chvíli by mohl být život, jestli neumřu. Docela zlý, že když umřu, takže se mi vynulujou všechny. Ono to nezaměřilo, to vosu. No a už jich mám nula, no. Tady už další život nebude. Jsem vlastně přišel o dva životy, dá se říct, protože jeden už jsem měl na spadnutí a jeden jsem měl, který jsem žil, no. Tak to je pech. Ale zase vím, že příště už se tohle může stát, takže příště tady budu dávat bacha. Nebo na to budu připravený. Ježiš, tady je tenhle blbej skok, tady musím nohu nakonec. Dobrý. Už to mám systém. Ne. To já bych šel spodem, to bych musel být blázen. Radši to přeskočím. Jo, ta by mi přejela tu hlavu, jako se mi stalo už minule. To jsou tady ty dvě, ta jedna je nebezpečná, ta druhá je bezpečná. Když stojím na zemi. Parchanti. A mě se zkoušej. Nebude tady vosa? Takový vosící místo. Jo, tady jsou ty krysy. A radši je tam nechám bejt. Tak, 12. No. Tady musím udělat ten malý skok. Už jsem se viděl, že jsem udělal velký sakra, to byla škoda. To byla velká škoda, tohleto, že jsem nevychytal. To jsem si měl promyslet. Teď nemám střely. Jsem to dělal, jsem skákal nahoru. Nebo dolů, ne, já jsem potřeboval dolů. Dobrý. Tady je to bezpečný. Tady je to hrozný, tady musím furt běžet. Tak, tady přijde jeden
a spadne dolů. Jsem zase zpátky. Tak, další už tam myslím není. Ale je tady krysa. Tohle už tam nechám. Dobrý. No, tady toho přeskočím. Bosa. Jo, nepřeskočím, já ho nepřeskočím. Uf. Já jsem zvyklý na všechny ty brouky. Mějmi se dají draka. Takže výpad a za ním. Zvedne se nahoru, já ho podběhnu. Zůstal tam shooter. Tak, kurně, dejte mi střely. Já jsem bez toho jak bez rukej. Jdu radši nahoru. Ne, jdu dolů. Třeba tam bude. Power up. Je tady. Wow, hurá. Tak, hned jsem si to vyzkoušel. Tohle není nebezpečný. Jenom to tak vypadá. To je taky šišatá ta koule. Tam to byla ale kulatá, ne? Já už mám šišatý oči z toho. Nebude tady něco? Nebude. Tady dole taky nic nebude, ale stejně to vyzkoumám. Tak, tady je bonus, 53 sekund, dobře, tak bych mohl něco tady požrat, protože bude život. Mám život, dobrý. Tak hele, on se ozve, ten zvuk. Akorát on asi byl zase vždycky přebitej nějakým jiným zvukem, když dostanu život. A nebo, počkat. To je bonus za diamanty. Teďka nesmím myslet, protože mi to zdržuje. Sakra, jsem to se zmrvil. Ale když dostanu bonus za skóre, tak to žádný zvuk neudělá. Musím spěchat. Rychle musím do cíle, honem. Rychle. 6 sekund mi zbývalo. Tak. Po druhý jsem tady. Fialový prostředí. Dolů radši nejdu, i když... Powerupy by byly dobrý, ale nebudu riskovat. Já věděl, že vyleze. Ještě jeden. Ne. Nebude tady nic. Vlastně bych to nestihl. Radši se pořádně rozeběhnu tady na tu díru. Tak, teďka už tady to není moc nebezpečný. Kdybych je musel zašlapávat, bylo by to horší. Tak, ale už by měl být v klidu, ne? Se šišatá koule. Jo, je to v klidu. Hora, 15. Ještě jeden a jsem tam, kde jsem skončil. A je to je tohleto. Jsem asi skočil moc brzo? Ne, je dobrý. Jsem se chtěl ještě tady to vybourávat hlavou, ale pak jsem si to rozmyslel radši. Tohle není dobrý, ale zvládl jsem to. Musím takhle obskočit ty milimetry. Já jsem mohl ještě spadnout až dolů, tamhle mám ještě rezervu, takže jsem nemusel úplně tak se bát. No, tak co se dá dělat, no, tak teďka už zase nemám střelivo. Tohle zašlápnu, protože tady potřebuju mít klid. Ale tam něco tam běhalo, něco spadlo dolů a já si jdu pro bonus. No, jenže nevím, kolik jsem měl sice diamantů, každopádně jak jsem umřel, tak mám nula. Takže já dobrou mám dál. Teď nevím, kam mám skočit doleva. Jo. Co to bylo? To je zase ta špatná kolize. Jak je tam ten vrták? Jak je tam nějaká blbá kolize? To se mě zabije. No, dobrý, přežil jsem to. Jsem v 16. Tady jsem někde umřel. Předpokládám, že vlastní blbostí. Ajajajajaj. Toho musím zašlápnout tady statečně. Se mi to nepovedlo. Zas tady budu chcípat, kdybych měl to střelivo. Co kdybych to přeběh, aby tam nestihl vběhnout? Jo, dobrý. To je lepší situace, než to potom řešit. Tady budou tyhle ty dva maňasové. Hlavně, že o tom vím, musím skočit do prostřed a pak je to v klidu. Tak znovu, takže teďka je to. Proskočím, neřeším. Tady musím skočit do prostřed, neřeším.
úplně jednoduchý. No, za to tohle bude. Je to normální. Teď tohle se mi nedělo. Protože jsem byl opatrnější. Nemám co k tomu říct. Musím na kraj. Ne až k němu. On právě projíždí tou plošinkou, parchán. Ježiši. Už je to v pohodě. Přesně tady jsem skončil. Tady mi vždycky ujede noha. Tak tam nesmím, musím nahoru. Už přesně vím, kde jsem chcíp. Přesně si to pamatuju. Ještě tam byla šmouha od mojí boty. Opatrně v klídku, ono to vypadá nebezpečně, ale ne, to je úplně v klidu. A nahoru, no, a je to, no. Hlavně, že tady ztratím 5 životů nebo kolik. Nepoleze ještě někdo? Ne. Já už si konec. Ale tam už bude konec. Ježíš, tam bude ta těžká pasáž. Ono je to tady... Ne, to... Ježíš. Pamatuju si nějakou pasáž, kde byly tady ty propadávací plošinky. Ještě těžší než tohle. Tohle bylo jenom, že jsem to přešel a tam se něco muselo řešit. Tak a rychle. Vyleze nahoru, podejdu ho. A je to dobrý. 17, překonal jsem se. Tak, šanci na další život nemám, protože mám 20, ani ne, 25 tisíc, to bych musel nabrat 5 tisíc bodů, anebo hodně diamantů, a to nenaberu ani jedno. Takže jsem odsouzený k smrti. I neviditel. Hele, to je bonus. Mě to posunulo dál. Skrytá ta kostička, skrytý teleport. Uf. Už jsem myslel, že mě to zabilo. Ale teď si vzpomínám, že tohle jsem se občas vyhejbal, protože ono mě to sice posune dál, ale do těžších levelů. No, tohle je pěkný, teda tady teda zařvu hned. Proč mi to nic nedalo? Ale nějaký nový prostředí. Co tady s tím? To musím až tamhle na druhou stranu. Šmaria. Dobrý. Učiny. Uf. Tak. No co tady? Musím skočit, já nemůžu jenom běžet a čekat, že on to se trvačností, že se tam dostanu. To už jsem zkoušel párkrát na začátku a víme, jak to dopadlo. A je, zase propadávací plošinky. Už zase ten tady bude teďka ten drak v každém levelu, ne? Nemá tam nějaký menší místo? Má? Ale to mě nezajímá. Takže výpad, sakra, už nemám čas. Výpad. Vylez nahoru. Tak, podlezu, dobrý. 21. A já jsem vlastně skočil o pár levelů dál, takže on by tam hned za tím dalším levelem nebyl. Ale protože jsem to přeskočil, tak teď to už tady byl. Sakra, těch tady je. Ty spadni tamhle do toho bonusu, já tam spadnu za tebou. Hele, to je známý level. Z prvního, nebo jako ze začátku, první tajná chodba vypadala takhle. To ještě takhle vyzbírám, už mám 90. Já chci život. 93. Ne, ještě tady ještě zabiju. Dobrý, mám střely. Potřebuji diamanty. Nebojím se tě, tak. Zachoval jsem klid. 95. Tak opatrně. Hele, mám život, dobrý. Co je tohleto? No, to je nesmrtelná kostička. Chci ještě... No, teď mě to tady zablokovalo, takže nic. Sakra, tady je samej oheň. Samej barel s ohněm. To už jsem viděl, že to nevíde. Musím trošku víc, tak. Mám střelivo. On mi došel čas, no to si děláš srandu. Zrovna, když mi to tak šlo. Oni mě poslali na začátek úplně. No to snad ne. Spadni do bonusu. Teďka tam už nepolezu, teď už je mi to na nic. No, ne, že by mi to bylo úplně na nic, ale...
Já potřebuju nahoru. Ale. No tak to bylo těsný teda. To mě mohlo klidně zabít. Vůbec bych se tomu nedivil. Tak. Necháme to tady být, tady musím rychle. Ten čas je docela zlá věc. Ne, jako že by to bylo jenom omezený na čas, protože na 5 minut, ale ta minuta nebo kolik na to mám? Možná minuta a půl. On opravdu má svůj smysl. Je to dost omezený, že se tam člověk nemůže moc zastavovat. 22. Ajajaj. Tady pode mnou je určitě power up, ale tam nepolezu, to už bych nepřežil zpátky. Tady se ale podívat můžu. Bych potřeboval aspoň ty střely. A tady už nebude, no, to je jasný. Když byl tam, určitě tam byl. Tak nebude ještě tady. Už by bylo moc. Ježiši. A tam skočím radši odsaď. Ježiš, ne, nepadej. Mám šanci na život někde. Nemám, ale 30 tisíc a nedostal jsem život, anebo jsem ho hned vyplejtval. Nepůjdu horem. Tam mě to chce nalákat, tam něco bude. No a nic tam není zrovna. To je škoda. No, speciální železný level. Je zase piraňa. Tady skočím do vody a je po mně. Musím se rozeběhnout, správně to načasovat. Uf. Já to zvládnu. Hele, střely. Ura, mám střely. Uf. No, dává mi to zabrat teda. 23. Tam nedoskočím, jo. No. Tak nic, no. A je, kam mám tady asi skákat? Snad ne k těm bodákům. Já chci tam na ten prostředek. Zkusím tudy. Ne, ne. No jo, no. 23. Level 23. To jsem ani nečekal, teda, že se dostanu takhle daleko. No, takže tohle byla hra Great Giana Sisters. Výborná hra. Kopie Maria, ale mnohem lepší. A už se těším na to, až si zahraju verzi pro Amigu, protože ta je trošku vymakanější. Samozřejmě má to hezčí grafiku, jemnější, ale když jsem to poprvé spustil, tak už to nebylo ono. Ale přesto, jak jsem si to zahrál, tak jsem zjistil, že tu hratelnost správnou tu na Amize pořád má. A je to opravdu super. A má to tam i ty střely, které lezou skrz zeď. Takže to by bylo všechno. A zase příště s jinou hrou. Čau.